Zkoušeli jste někdy vyvolávat duchy? Myslím, že to někdy napadlo každého z nás, ale jen někteří do toho opravdu šli. Naše parta byla ten druhý případ. Je to přesně 10 let, co jsme poprvé a naposledy duchy vyvolávali. Vyvolávali, ale neodvolali. Bylo nám mezi 16 a 17 lety, když jsme se vyvolávání zúčastnili. Tehdy jsme se rozhodli probudit našeho mrtvého spolužáka Filipa, který ve 14 spáchal sebevraždu. Nikdo z nás ale netušil, že se to povede a už vůbec nás nenapadlo, že to, co bude následovat, dostihne nás všechny. Doslova. Bylo nás tehdy 6. Dnes už žije jen já. Kamarádi, kteří se vyvolávání účastnili, začínali za nevyjasněných a zvláštních okolností umírat. Poslední kamarád z naší party se utopil ve vaně uprostřed bílého dne. To bylo přesně před rokem. Proto u sebe od té doby mám vždy mobil, na který jsem připravený vše zaznamenat v případě, že si pro mě přijde. Cítím totiž, že je blízko. Že si pro mě jde. Možná, že je to tady. Filipe, jestli jsi to ty, omlouváme se. Nechtěli jsme, aby to zašlo takhle daleko. Jestli se tohle video ke komukoliv dostane, prosím. Nechtěli jsme, aby to... Není pochyb o tom, že mě něco honí. Nevím, jestli je to Filip. Kamarádi jsou všichni pryč a... běžím směrem k lesu, nevím. Táhne mě to. Jsem v lese. Pokud se tohle video dostane,
dostane mezi vás. Pokud tohle nepřežiju. Chci, abyste všichni věděli, že to nebyl náš záměr. Byli jsme mladí. Nechtěli jsme, aby se stalo něco zlého. Měl jsem pocit, že něco slyším. Já nevím, možná... Pamatuju si. A omlouvám se za to, že když jsme byli malí, strčili jsme Filipa na dětském hřišti z lavičky dolů. Spadl a zlomil si ruku. Tohle jsme nechtěli. Strašně jsme se mu v tu chvíli smáli. A... Není pochyb o tom, že je to Filip. Jsem si jistý, že jsem ho viděl. Filipe, hrozně se ti omlouváme, tohle jsme nechtěli. Na to už je pozdě! Konečně můžu jít spát. Možná, že by se nic z tohohle nestalo, kdybychom se Filipa ještě jako mladí rozhodli nešikanovat a on by kvůli nám sebevraždu nespáchal.